Sedíme tady nad modelem hokejové arény, až se tak zajíkám říct hokejové arény za Lužánkami a věřím, že všichni, kteří se na to teď díváme, máme jediné přání, abychom v historicky dohledné době viděli 330-násobnou zvětšeninu tohoto snu mnoha generací fandů. To je srdcová záležitost, protože jsem dlouholetý fanoušek Komety, že? Já jsem přešel tak jako tradičně z D-čka na C-čko a z C-čka na sedadlo ve staré hale. Ta lávka mezi tou halou a těmi Lužánkami, ta prvotně byla myšlená pro tu halu, ale uvědomili jsme si posléze, že vlastně to propojení Lužánek s tím celým sportovním zázemím, které je za Bobby centrem, že to bude velmi užitečné. Byli jsme si naprosto jednoznačně vědomi neskutečného genia loci, neskutečné síly té lokality Lužánky. Skoro bych řekl nadneseně zaslíbené hokeji a pochopitelně fotbalu. Základní koncepce zachovává brněnskou specialitu a ta brněnská specialita je ta, že diváci mohou o přestávce ven. Máme teď jedinečnou šanci ten sen přeměnit ve skutečnost. Já bych si jenom dovolil říct, že ta jedinečná šance nesmí být formou samostatného nájezdu. To je kolektivní dílo a musí to být kolektivní dílo. A obávám se, že kdybychom ji neproměnili teď, že bychom na dlouhou dobu tuto šanci měli jako poslední.